přestane brečít. Sluší mu to. Já jsem ho ještě učesala, umyla a oholila, než se mě zavolala, aby mohl mezi lidi. Já jsem neměla nikam jezdit. Hlouposti. To jsem stejně musela udělat. Ale kdybych tady byla... Nesmysl. Tak co jsi s ní vlastně dělala, jestli se s ní zeptat? Co bych s ní dělal? No, například spál. Spál dělat, ne? Spál si s ní. Chci slyšet odpověď. Sandro, odpověď mi, ho tě zabiju! Zkustat! Na ulici bych ho vůbec nepoznal. On tě možná taky ne. Tak to se ptám, vybraví. Ože by si šla vybavit?